Má přes 3000 hektarů, prohání se v ní zhruba 1300 kusů zvěře a je nejstarší na světě, Lánská obora. Leží v chráněné krajinné oblasti Křivoklátsko poblíž zámku Lány, letního sídla prezidentů. Historie Křivoklátské oblasti sahá až do doby Přemyslovců, kteří ji velmi intenzivně využívali pro lov. Česká koruna prodala toto křivoklátské panství rodině Valdštejnů. V roce 1713 Jan Josef z Valdštejna postavil Lánskou oboru. Lánská obora tehdy měla dřevěný plot a dosahovala téměř 9,5 tisíce hektarů rozlohy. Správu majetku později převzala Marie Anna z Valdštejna, která se vdala za Viléma Arnošta z Fürstenberga. Majetek rodiny Fürstenbergů potom, jak jsem již naznačil, v roce 1921 koupil československý stát jako letní sídlo pro pana prezidenta Masaryka. Velkou zásluhu na tom měl Přemysl Šámal, kancléř prezidenta Masaryka, Beneše, krátce i prezidenta Háchy. V Lánské oboře kancléře Šámala připomíná pamětní kámen. V současné době prakticky obora, která má 3003 hektarů a je v ní zhruba někde kolem 1300 kusů zvěře, počítáno před kladením mláďat a bez zvěře černé, poměrně výrazně druhově zastoupena, což je velmi výjimečné v rámci jiných obor prakticky v Evropě, možná na celém světě. Vyskytuje se tu jelen evropský, největší jelen v Česku, jelení sika, daněk skvrnitý, muflon nebo zvěř černá. Lánská obora a vůbec lesní správa Lány je součástí chráněné krajinné oblasti Křivoklátsko, jsme součástí evropsky významné lokality. Lánská obora splňuje poměrně hodně atributů i ochrany přírody. Hnízdí zde například orel mořský, hnízdí zde čáp černý. Obora má i vzhledem ke své výjimečnosti speciální režim. Pohyb lidí je zde omezen. Je však část Lánské obory, která se nazýváme i demonstrační období, která je přístupná veřejnosti, kde i intenzivně pracujeme s veřejností, zveme sem školy, školky, děláme různá školení, představení zvěře. Lesní správa Lány je dnes příspěvkovou organizací zřízenou kanceláří prezidenta republiky. S úřadem hlavy státu je spojena už od 20. let minulého století.